Belí. Harry. Belí. Já mám slona pod postelí, je to sluně kapesní, ale za to hodně sní. Já mám slona pod postelí, je to sluně kapesní, ale za to hodně sní. Harry. Belí. Harry. Belí. Letošní národopisná slavnost je jubilejní, protože se připomíná 130. výročí narození líšeňského rodáka a sběratele Františka Svobody. Pan Svoboda se narodil v domě na Příhonech v Líšni, dneska se spíš říká u Setínku nebo v ulici Šimáčkově. Je to akce ojedinělá, zvláštní, možná by se mohla nazývat takovým mini festiválkem národopisným, ale v posledních letech přešla pod křídla festivalu Líšeň sobě, což je velice dobře, protože je zařazena do takového toho širšího rámce kulturních akcí tady v Líšni a myslím, že tam má svoje pevné místo a že je to takové zpestření. Dnes jsme měli čest přivítat buchty a loutky na festivalu Líšeň sobě. Na festivalu Líšeň sobě jsou zde sice poprvé, nicméně v Líšni už byli mockrát a dokonce jsme to ani nespočítali kolikrát, protože už lecos pamatujeme a už jsme to zapomněli. Tak jak se vám tady líbáte? Jako radost, že jste zase tady s náma? No my jsme už nepřijeli, jo. Ale protože jsme brouzdali jako po internetu a nejenom jsme našli www.líšeň.cz www.vlíšni.cz. Tak nás to zaujalo, tak jsme si prohlídali ty stránky a ty aktivity. A říkali jsme si, že bychom měli taky jako vložit trošku ten prostor veřejný, i ten soukromý, jak jsme přijeli zase. Neviděli jste tady někdo takovou ne moc velkou a docela dobrou rybu? Neviděli! No! Říkám, neviděli! No, neviděli, jasný. Pojď sem, chlapče, pojď. Ano? Jak se jmenuje? Nemo. Jasně. Dneska se tady koná festival Líšeň sobě, ale vy tady fungujete přes celé léto a máte tady průběžný program, který ano. se jmenuje Bikvitový léto, rokový. 13.7. první termín, potom bude 10.8., 31.8. a 14.9. budou Burčákovy hody, tak tady bude cymbálka, burčáček a Bikvit na závěr.